Ahoj lidičky, tady je Cruiser.cz, vítejte u dnešního videa, kde si povíme, dámy a pánové, jak vy v chatu, jako já, teď vám ukážu, můžete mít vlastně, nebo jak to aktivovat, tady tohle tu ikonu okolo. Jo, protože někteří z vás nakupujou, nebo získali nějakým způsobem podobnou ikonu, či jinou, jo, to je jedno, a nevíte, jak ji aktivovat. OK, díky moc, když dáte odběr, komentář, zvoneček. A třeba, když budete i sdílet. Takže jak na to? Dámy a pánové, první co udělejte, nejjednodušší způsob, najdete přímo do zpráv a nalevo dole máte vlastně mikrofon a takového smajlíka s něčím. Tak na to, klikněte na toho smajlíka, tady vidíte smajlíky, ale napravo máte takovou ikonu osoby, nebo takový štítek. Tak na to klikněte a zde si vyberete, jakou chcete mít ikonu. Jo, je to jenom na vás. Šup, tak tam dáme tuhle, otestujeme, hodíme, je to tam, vidíte dámy a páni. Druhý způsob, ale za mě složitější a úplně zbytečný tím pádem, je, že dáte customize. Zde máte úplně napravo dole takovou vlaječku s hvězdičkou, na to kliknete a zde opět máte tu osobu, se kterou tam má to mluvení, tak na to klikni, nebo klikněte. A zde vidíte opět, jo, že si to můžete změnit, na které chcete. Jo, dáme equip, změníme a zase pošleme něco. Jo, vidíte, je to tam. Ale opravdu za mě nejjednodušší způsob, jak jsme si ukazovali, do zpráv, šup, šup a už to měníte velmi rychle. Nemusíte nikam jinam najíždět. Tak jo, lidičky, to by bylo všechno, bylo to krátký. Doufám, že vám to pomohlo a opět díky moc, když dáte like, odběr, komentář, zvoneček a třeba když budete sdílet. Zatím čau.